Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi a zároveň s tím záznam na YouTube. Recenze, Cthulhu, iOS systém s DNA 60 elektronikou. Takovejhle malej, sympatický prcek. OK, tady je skoro všechno, co je v balení. Redukce na 18650, modík sám je na 21700, dávám bokem je tady nový systém, který se mi obrovsky líbí, co se týká borotanků. Otevřu ze spodu, nasadím borobridge, sesadím celý dohromady a pak tady přes zátku plním. Tohle mi přijde obrovsky OK. Oproti původním borotankům, který měli šoupací sklíčko, a byla hrozná halda tam vůbec Borobridge nadspat a pak jsem to plnil nějakým tímhletím způsobem, douzavřel a šel používat, je toto v různých podáních různých firm obrovský krok dopředu. Chválím. Náhradní těsnění. Inverzně zelený, můžu si to jak krásně výrazný, paráda. To už taky nebudeme potřebovat. A pak je tady tenhle ten boronop na ústek, který já jsem víceméně instantně zrušil. První věc. Proč jsem ho vlastně zrušil. Protože mě lidi říkali a stěžovali si na to, že s tím letím ten mod špatně měří odpor. A druhá věc, nemám rád takovýhle univerzální náustky, který mi prostě nedovolí použít fantazii, nedovolí mi se vyblbnout a jsou fixní. Výhoda je, že mod má standardní boronop. Takže absolutně v klidu použiju boronop, z Billetboxu, z Esparu, prostě absolutně z čehokoliv, mimo Hasurvapeu, kteří mají trošičku jiný stoupání a trošičku jinou délku závitu. Ještě, mimochodem, v balení jsou tyhle ty nálepky, kde si můžu polepit, tak pocem, polepit svůj modík, přijde mi to jako absolutně, ale absolutně zbytečný nevím, proč bych to dělal. Ale na druhé straně, tady tato papírovaná, trošku polakovaná nálepka by zabránila tomu, aby se mi mírně kvedla lidvířka. To je věc, která mě na tomhle zařízení štve, protože celý rám tohohle zařízení s DNA 60 je eloxovaný hliník. Mám tady dvouřádkový malý display pro DNAčko a co je fantazie, mám tady USB-C. Ne mikro USB, -čko, tak jak na starých DNAčkách, ale USB-C. Takže veškeré nastavení přes eScribe a tak dále, na to se ještě podíváme. Minus, plus, tlačítko, paráda, 21.700 s vyhazovákem, takže absolutně v pohodě značení minus a plus je krásně viditelný, odpružený minus. Tady nemám vůbec žádný problém. Jediný problém, který opravdu fakticky mám, je právě s těma kvedlající sema dvířkama. Kvedlajícíma se dvířkama. OK. Další, co mě chybí v balení, je nějaký nástroj na povolení bo boronobu. Ale vzhledem k tomu, že standardně tady není tenhle ten boronob, ale je tady tahle ta fixní čičovina, tak mě to vlastně jako úplně nemusí trápit. Tím pádem to mám takhle. Jo? to není pro mě. Je to dost průchozí, na dl dobrý, ale na mtl na mtl to pocitově není nic moc. Nadala bych řekl, že celkem OK. Fajn. Takže tohle můžeme dát taky pryč. Boro. Já tady mám Ktulu Boro, na který si ještě taky uděláme recenzi, se s ním mega spokojený. A vlastně jediný rozdíl mezi borotankem, který je daný k módu a borotankem tady přímo k tulu dalším je vzduch, ofuk, jinak je to úplně stejné. Za mě veliký palec nahoru. Tohle se mně líbí. Tak ten systém se mně opravdu líbí. Ale když budu chtít použít původní boro, úplně v pohodě můžu. Nemám problém. Jo, rozměrově je to de facto identický. Takže paráda. Mám volnost výběru. A to se mně obrovsky líbí. Takže až na jeden jediný problém, a to je problém právě těch kvedlajících se ale zase na druhé straně, hele, DNA 60, eloxovaný hliník a podobně. To všecko si říká o kustom dvířka. Doslova do si to říká o kustom dvířka. Tak je to paráda. A jak teda na nastavení, ale je to běžná klasická DNA elektronika, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, zamčený a zamíkám ohmy, odemíkám ohmy, OK. Tady zapínám, vypínám stealth mode, stealth mode je jasná věc, vypíná se display, zrušit stealth mode, Uh, Mně to přijde, že zrovna s těma kouřovými dvířkama je ten stealth mode úplně zbytečný. Takhle je to krásně příjemně čitelný, není to přestřelený, navíc si můžu stlumit v e pod svícení. Odemču, raz, dva, tři, čtyři, pět. Zamču jenom plus a minus. A jdu do nastavení režimu. Nikl, titán, nerez. To všecko si můžu vybrat a použít v i e scribe včetně toho, že si můžu nahrát svý vlastní profily. To zařízení mě fakt obrovsky baví. Na, malinko jsem si jel s vatama. Pokud budu chtít jakýmkoliv způsobem upravit nastavení, jednoduchá práce. Na Evolve webu si stáhnu eScribe, připojím zařízení a funguju. Výhoda je, že funguje jak pro Mac, tak i pro Windows pro PC. A můžu si nastavit až 8 profilů, kde si přednastavím hodnoty, přednastavím si TC, přednastavím si žhavení, přednastavím si prostě absolutně všechno. Můžu si upravovat témátko. Ten software je těžce neoptimalizovaný pro Mac, ale těžce. Takže veškerou grafiku, kterou vidím na displeji, si můžu udělat podle sebe, přeložit do češtiny, dát tam obrázky, jaký chci, a hlavně, co já dělám, z 0,1, který je v defaultu, si přenastavuju na 0,5 W krok v rámci nastavení jednoho sepnutí plus nebo minus. A samozřejmě mám nastavení screenu, jak jsem říkal, je dvouřádkový, je to malý displej a můžu si vybrat, jestli uvidím volty, odpor, výkon, ampéry, prostě absolutně cokoliv. Nic není problém. A poslední věc, materiály. To znamená teplotní křivky a to všechno si zase můžu postahovat na Evolve fóru. Za mě dobrý, za mě funkční, použitelný. Můžu to z toho vyházet ven a můžu si stejně tak pospřidávat. A tady právě vidím potom to chování té křivky, který si můžu totálně upravit sám. Výborný. To je prostě výborný. Celkově já osobně mám DNA 60 asi nejraději. Podle mě nejúčinnější elektronika vůbec od Evolvu, funkční, fantastický power management, výborný fungování TC, ale tím je Evolve známý, ale podle mě DNA 60 má absolutně nejlepší power management. Provedení tohodle módu je podle mě absolutně super. DNA 60 je tím pádem maximální výkon 60 W. Jo, na jednu 21.700 mám MTL, mám DL, mám Borobridge, jaký chci. Toto je neskutečně blízko k billetboxu. Já bych si troufl na jedné straně říct, že to bude i trošičku lepší než billetbox. Z jednoho prostého důvodu. Tady je 21.700. Billetbox má 18.650. A je to víceméně stejně velký. Jediná moje faktická výčitka jsou kvedlající se panely. Trápí mě to. Mm, není to úplně příjemný. Není to úplně to nejlepší. A fakt mě vadí, že v rámci jako de facto high-endové výroby s použitím high chipu čipu uh, jsou takhle nás nepřesní. Na druhé straně si to doslova a písmene říká o custom paneli, Doslova a dopismené si to říká o custom paneli, Ať už dřevěný, nebo karbonový, nebo jakýkoliv jiný. A stejně, byť mně vadí, že se ty panely kvedlají, tak budu dám palec nahoru. Toto je aktuálně, bych řekl, v rámci normální cenové relace, to znamená čínský zařízení, přesto směr high přesto dobrý provedení, hliník, elox a tak dále a high chipset. Je to podle mě to nejlepší IO na Boro Tank, na Boro Bridge, jaký aktuálně můžu koupit. Baví mě to, baví mě to, líbí se mi to. mám kapesní vydání a jediný ajo, který to předčí, co já si myslím, je Vicious Ant z Kvong Ajo. Ale to je úplně jiná záležitost s jedním jediným atomizérem a trošičku bych řekl fanatická záležitost. Tohle je neskutečně univerzální. Jenom ty kryty prostě. A já mě by zajímalo, jestli mám já smůlu a jestli prostě to přitahuju a zase jediný, kdo má kvedlací kryty, a nebo jestli je to toto default. To bych byl obrovský rád, kdybyste mě dali do komentářů, kdybyste mě dali do chatu, protože nedivil bych se, kdybych byl jediný, komu se ty kryty budou kvedlat. No, komu se budou kvedlat ty kryty, nebo prostě kdo bude mít kvedlací kryty, kdo bude mít nepřesný kryty a podobně. Přitahuju to. Já to prostě přitahuju. Já to vím. Já to normálně jako lidově řečeno vím. Ale i tak tomu dávám palec nahoru. Není tady zařízení, které by mě v rámci IO vapingu takhle zbavilo. Vás poprosím teda komentovat, i jakou máte vyzkušenost, jaký, e, jaký, jsou vaše dojmy z toho a podobně. A pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat lajku, like, odzdílet, budu za to obrovský moc rád. Cinkněte na zvoneček, ať neminete další videa. Přijďte za náma live na Twitch, pokecat OK, YouTube, že jo, čete? A pokud vás moje tvorba baví, tak čekněte kofi. Předem díky za velkou podporu, obrovský moc to pro mě znamená a hlavně nenechávám se nikdy nikým platit, jak si někteří myslí. Jo. Vapestav si nakupuju, točím s ním recenze a, a pak, pak, záleží na tom, jak moc je ten webstav baví, co s ním dělám dál. Ale my jsme společně jediní sponzoři mého kanálu. Takže díky za to předem. Já se s váma loučím a vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně nekuřte klasické cigarety. Buďte zdraví a buďte úplně v pohodě. Zatím čau!